Máte pocit, že bez neustálých slev a závislostí na silových portálech už nejde přivést nové zákazníky? Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Žůrek a s programem Converge Flow vám ukážu, jak změnit pravidla hry a získat přehled nad obsazeností a ziskem vašeho hotelu. Pomohl jsem už řadě hotelům a můžeme pomoci i vám. Ale pozor, moje nabídka je kapacitně omezená. Pracuji jen s několika hotely současně, protože se vám chci věnovat naplno. Stáhněte si náš e-book Ziskové DNA hotelu zdarma. Získejte 3 bonusové lekce a zjistěte, jestli se to týká i vašeho zákaznického provozu anebo hotelu. Klikněte na odkaz pod videem, protože tahle nabídka je časově i kapacitně omezená. Tak proč to dělat jinak?